Zdravíčko. V minulém díle jsem neslavně pohořel v nedru, doslova pohořel, včetně mého vybavení a zbroje a všeho. A o 5 diamantových krumpáčů a 2 diamantové meče později už mám zase slušnou výbavu. Akorát jsem zjistil, že můj sice luk má bezedný toulec, ale nemám ani jeden šíp. Takže teď vyrazím ven v noci, abych si ulovil nějakého lučišníka, skeletona, ze kterého by mi mohly padnout šípy. Teď tu byl před chvílí a už asi zase zmizel. Takže kde najdu nějakého? Skeletoni, kde jste? Pavouk, creeper, tam je. Tu je, poblíž pavouk, to je dobrý, creeper nikde, takže jo. Tak pojďme. Nestřelajte, wow. No jo, pajong. Padlo z něho něco, nic. Ale je tu další skeleton, tentokrát s přilbou. Au. Co, kosti? Jo, už mám šíp. Aha. Kolik? 2? Test luku. O, dokonce s mečem. Takže na 2 vystřelí zombíka. Takový mám luk, dobře. Takže teď jsem vyzbrojen patřičně a můžu zase teda udělat druhý pokus do nedru. Nemám žádné brnění, takže to je lehce blbé. Ale hold budu muset být opatrný. Nebudem se pouštět do žádných větších akcí koudelka. A snad to dobře dopadne. Jdu tam hlavně těžit nějaké kostky, případně trošku prozkoumat, bude-li možnost tu pevnost, nebo aspoň cestu k ní si vytvořit, jo, a nemám pořádné kostky ještě. Ještě nějaké kamení, řekněme 2. Aha, a vyhážu si tady ty kosti a nesmysly. Je, šípy mám celou dobu. Hi, hi. Tak nic. Dobrá. Tak. Takže vzhůru druhý pokus. Nedr po druhé. Tady jsem ještě furt tu vodu nevybral, takže pomalejší postup. Tak. Tak jdem tam. Tam teoreticky ještě pořád budou ti gosti, ghasti, protože když člověk odtamtud odejde, tak ta hra to prostě uloží a nepokračuje v tom dění tam, pokud tam člověk není. Takže teď se k ním moc asi... Tu je. To by šlo, kdyby byl tak blízko. Ale ne u lávy. Myslím, že jsem ho dostal podle výkřiku, nebo jenom trefil. Ale, no tak. Dostal jsem ho, no a v lávě, takže z toho nic není. A ještě slyším nějakého druhého. V podstatě... Úplně hlavní důvod, proč hlavně do nedru je, že se tu dá získat taková zlatá tyčka, která padá z jedné potvory a ta otvírá cestu k celé nové kapitole v Minecraftu a to je výroba různých lektvarů. Tak jako kouzlení je podmíněno tím oltáříkem, tak výroba lektvarů na tu je třeba takový zase v uvozovkách stoleček, zas po mě střílí. Který se dá vyrobit právě jedině potřebuje k výrobě se ta zlatá tyčka.
Tam je daleko, ale zatím... Tak vlastně šípy mi nevadí, akorát si opotřebuju luk trochu, ale můžu potrénovat střelbu. Musím nad něj. Ještě víš. No. Myslíte, že to odrazím? Jo, teď jsem trefil ten a odrazil jsem ho zpátky. Jo, dostal jsem ho. Tak, no a já potřebuju tam k té pevnosti ideálně, ale ještě si vlastně natěžím teda musím se naučit, jak mám ty krumpáče. Se štěstím, ne, se štěstím je tady ten. Sedmička? Jo, sedmička. No jo. Láva. Poteče sem, snad ne. Ale. Jejda. To mám zas výkonný krumpáč velmi. Tak. První nějaké zisky. Tady těch kostek taky je možno nabrat si. Oni jsou, nejsou moc vzhledné, ale dá se tím, že se zapálí z nich udělat třeba krb nebo podobné věci. A tady, aha, jsem si nevzal ten, nevzal jsem si křesadlo. Lehce riskuju, no takže kam se vydám, já potřebuji tam a tam zrovna to není moc. Tady si ještě udělám rantlík, zde jsem onehdá neslavně uhořel. Připravím si další kameny na pozici. Najím se, ať se mi zregeneruje zdraví. Jednu, aha. No a kdybych chtěl tamhle a vzít to tamtudy, tak je to asi no, stejně daleko jako tady tudy. Se dívám. Tak já to vezmu tamtudy. Tady. Touto cestou. Ale tady budu muset si asi postavit cestu přes ten záliv. Nebo to půjde přejít? Zdá se, že nepůjde. Jo, tam je taky díra dolů. Takže ještě výš. Asi za. Tak. Jo. OK. Aha, pochodní moc nemám, ale dám si tu, abych trefil. Taky se tu dá blbě zabloudit a když pak netrefím zpátky k tomu portálu, tak smolka, že jo, člověk musí spáchat. Tady tahle ta věc. To je praso zombie a ti nic nedělají, dokud je nenapadnu. Jakmile jednoho napadnu, tak všichni v okolí, kteří to viděli, jdou po mně. Ale jinak jsou vlastně neškodní, dokud do nich jim člověk neublíží. No, zkusím to obejít, ať nemusím kopat, neskusím. O, tam je zase nějaký velký záliv asi. Tak já zkusím kopat prostě. Tady jsem na úrovni lávy poměrně, asi no, uvidíme. Tohle se naštěstí kope velmi dobře, tohle je obyčejný krumpáč, má jenom nerozbitnost, ale nemá žádnou účinnost, takže je to prostě, co se týče rychlosti kopání, obyčejný diamantový krumpáč. A kope se s tím docela slušně, ojojoj, takže... To jsem si naběh, teda to bude asi řádná obchůzka. No dobrá, aspoň si to tu prohlídnu. No.
Wow, wow, wow. No, tak zdá se, že bez mostu se tu asi moc nepohnu. A nebo vylezu výš. Zkusím to zvednout. Co třeba takto? Dám si větší odstup od té stěny, kterou razím. Od čelby. Bo na čelbě je robota nejšpinavější. Protože bych tam mohl spadnout do lávy někde. To zní dobře, já to asi otočím. Je zajímavé, že tu je světlo. Aha. Takové schody šikovné. Pevnost je někde tam. Tady bych se mohl dostat na druhou stranu. No, tady vidím, že to nebude tak snadné se dostat. I když tohle není. No, je to daleko, co nahoru se dostat. Takže bych se pokusil si vystavět mostík. U toho je nebezpečí, že mi z něho se střelí ten gást. Ale teoreticky bych ho měl slyšet, když bude poblíž. A rychle uteču. Snad. Kdyby něco. Takže pojďme. Zatím je to dobrý. Říká si pán padající z mrakodrapu ve druhém patře. Už jsem na, no nejsem už, ale už jo, na souši. Tady je potvorák, docela to tu hoří. Au, au. Tak, tady jsou pěkné ty glowstony, myslím, že světlit, nebo tak nějak tomu je v českém překladu. A ty jsou skvělé na osvě, jo, to je vlastně potvora. Nic z ní nepadlo, jenom z větších, to funguje jak slíz, podobně. Ten zelený, ou, škaredě, chyták. A uslyšíme gasta. Já jsem si tu chtěl, tady není snad nikde, tam by mohl po mně střílet. Ale aspoň mě tu nezhodí do lávy, moc nemá kde. Doufám, že ještě trefím zpátky, zatím jakž tak, že jo? A navíc je odsaď, myslím si, vidět, ta moje není? Není, aha, no je tam zatím masívem. Ten můj portál. Já chci tady ten kvarc, ten křemen zase trochu pozbírat. Případně houby, přemýšlím, nedávno jsem zjistil, že se mi na něco hodí. A už nevím, na co. Jo, zkvašené oči se z nich dělají do těchto tvarů potom, jasně. A na tohle chci štěstí, což je tady ten poslední. Tak. Ty houby jim tu poberu. A tam tu jsem přišel a tam jdu někam. Já se zkusím podívat nahoře. Tady je nějaká chodba, tak když už nic, tak aspoň tohle. A ze zvědavosti tam nakouknu. Aha, zajímavé, takové díry, divné. Tady to končí, nebo to ještě někam vede. To je asi vlastně ekvivalent jeskyně z nadsvěta. Takže jdu zpět, abych se podíval, kudy cesta.
Odsud jsem přišel. Tamhle směřuju. OK, tam je tam moje, ten můj most. Tady bych mohl trošku si zaskákat, tam vypadá, že něco nahoře je. Yes, jsou tu, to je on, glowstone, spousty, chci. Tak, asi tu vymlá, nebo začnu glowstonem. Hezky, hezky, nespadne mi do lávy nikde, nespadne. Začnu tady dole, tady jsem krytý. A když se vytěží normálním krumpáčem, tak z něho vypadnou 1 až 4, v tomto případě 2, světlitový prášek. A když se spojí 4 dohromady, tak z toho vznikne zase zpátky tady ta kostka, která spítí. Tedy ten glowstone z toho vznikne. A i když mám krumpáč se štěstím, tak z toho nevypadne tolik, aby to v průměru vycházelo, že z každého vypadnou 4. Takže je lepší vzít si krumpáč, který má něžný dotek, a těžit přímo. Jo, přímo ten glowstone, ten kámen. Tady mám světlít a tady mám světlítový prášek. Tudíž nemusím to rozbíjet a znova skládat z toho ten glowstone, což jsou ztráty, protože z toho nedostanu ty 4 kusy, ze kterých složím jeden. Takže si je těžím tímhletím a mám je vlastně rovnou už složené a nemusím, jo, takhle ztrátově skládat. Ten světlítový prášek má taky použití právě na ty tvary a podobně, takže jako někdy je třeba tu kostku rozbít, ale to už si můžu rozbít až potom, až to budu potřebovat. Hodně se totiž používají spíš na různé osvětlování. Je to jedna z mála svítících kostek v systému. A navíc svítí intenzitou 15, což je o 1 víc, než svítí louč. Takže jakoby došáhne ještě to jeho světlo o kostičku dále v podstatě. Paráda, všude jsou kostky. Chci, houby si taky poberu. Houby si pak můžu pěstovat, ale oni poměrně pomalu rostou. Oni se prostě rozlézají, ale dosti opatrně. Tady dokonce rampa pro případné sběrače. To šáhnu, pomůže mi to? Pomůže. Ohaha. Pomůže, ale nesmím být gramlavý. To je zase praso zombie. Zombie pigmen je to v originále, takže zombiácký prasomuž. Mám správný? Mám. Takže kvůli tomuhle jsem tam vyráběl těch, kouzlil těch 15 diamantových krumpáčů, protože jsem potřeboval ten něžný dotek tady na těžbu právě toho, abych neplýtval neefektivně tím, že je budu rozbíjet a zase skládat zpátky. Například, když mám ten tu vodní brzdu, kde je volný pád do vodní brzdy, tak tam, nejsem si teda jistý, ale myslím si, že tam na stěnách nemůže nic být, že tam nemůže být ani vlastně pochodeň, protože bych na ní narazil a mohl bych se zabít při té rychlosti pádu, ale možná ne, možná ji jenom vytrhnu nebo proletím volně, nevím. Ale vlastně tady díky tomuhle můžu, tohle můžu dát přímo do zdi jako kostku, takže tunel zůstane hladký a zároveň bude osvětlený a nic z něj nebude trčet. To je jeden z možných případů použití. Tady se stojí pěkné lampy, když se to doplní o plot, jako nohu té lampy, tak ta se udělá dřevěná z toho plotu. No, spadl jsi tam, no, dobře ti tak, nemáš skákat z takové výšky. No,
Tady je to hezky přístupné, oni většinou bývají někde vysoko nahoře nad lávou, takže se blbě těží, člověk si musí dělat všelijaké k tomu plošiny, aby nepadaly do lávy pod tím a podobně. Tady si trošku posekám a pak zastavím tu lávu nějak. Už bude padat láva na mě? Ne. Dosáhnu tam, takhle. No, zdá se, že ani ne. A co takto? Mrcho, lávo. Nedělej frky. Oj, ale dobrý. To, že to tam taky nemusí být paráda. Ovšem tady zmizí to. Jo, už to klesá. OK. Je to pryč. Super, láva je pryč. Si to mohl nechat jako schůdky ještě, takže nebudu to od spoda rozbíjet, tak můžu si na to vylézt. No a takhle to bude asi docela těžící ten díl celou dobu, takže nevím, možná to pak zase nějak postřihám nebo zrychlím, uvidíme. Jak jsem na tom, o, už mám štos a kousek a toho taky, no paráda, tady těch kamenů budu mít spoustu záhy, to je jasné. Cool. Tak, co tady, křemené trošku. Prokopu se někam do lávy pod sebou. Brum. A jsou z toho ještě, jak vidíte, ty zkušenostní body docela šikovné. Myslím, že jenom ta těžba, až se vrátím zpátky, tak budu mít zase 30. Štěstí je. Z toho křemene se dá vyrábět další ruditová součástka zvaná komparátor, porovnávač, která umožňuje například vyrábět takové automatické třídírny věcí do beden. A zjišťovat stavy plnosti beden či různých věcí, které mají v sobě uložný prostor. A taky, když se z toho udělá taková ta, že jich dáte 9 dohromady a vznikne blok křemene, tak to je pěkná bílá, taková krémová kostka, dost pěkně se s ní dá stavět. Zatím ty horní nebudu tak dobývat. Teď jsem se mimochodem trošku ztratil, že jo? Jo, tam je ten můj mostík. Jasně, nazdar. A tam bude někde ta. Já jsem tady vlastně vylezl nahoru kvůli těm světlítům. A tam je ta pevnost, jo. Jo, a je tu... Hele, jezdec na slepici. Slepice jsou tu jediná taková stvoření, která se tu můžou zjevovat. Výjimečně. Jinak tu žádné jiné zvířata z toho overworldu nejsou. Takže jdeme dál směr pevnost. V pevnosti ovšem už jsou příšery, které útočí rovnou. Tady jsou akorát ti pygmení, kteří jsou zatím neškodní a občas ten ghast. Ale v pevnosti jsou pak ještě speciální skeletoni a blazové, což jsou právě ti, ze kterých padá to zlato a střílí taky takové ohnivé koule. A na ně nemám brnění, si myslím, s tím, abych se nerad utkal. No, tady by se dalo i, tam je můj ten můj portál. Tady by se dalo, zatím to nebudu řešit, budu sbírat jenom ty, které jsou fakt blízko. Stejně je to jen takový první průzkumný výlet. Houba, chci? Spadne dolů? Ne.
Tak, jak to vypadá zde? Hezký, pevnost. Tam je buď pokračuje, nebo je tam ještě druhá, nebo to je ona. Ty pevnosti jsou většinou takové dost, málo kdy jsou celé hezké, vždycky v nich jo, zavazí kus skály, takže to je možná ta jedna pevnost kuse a tady je přerušená skálou. Oni jsou prostě vždycky tak vygenerované podivně, že se prolínají s tím okolím. No, tady by se dalo možná přejít potom, po té výspě tady. Ještě si dáme... A právě díky tomu zlatému, té zlaté tyčce z toho blaze se dají vyrábět lektvary a jedním z lektvarů je odolný, který způsobuje odolnost proti ohni a dá se s tím normálně plavat v lávě. Může účinkovat až 8 minut, takže 8 minut plavání v lávě klidně dá se. Což se tady do nedru právě velmi hodí. Někde tu je ten gaz, slyším ho, ale oni právě ten jejich hlas se jakoby dobře nese. Takže jsou slyšet i docela z velké dálky, takže to vůbec nemusí znamenat, že by byl až tak někde blízko. Takže pokus o přeběhnutí tady toho snadně nesestřelí, někde za rohem bude gast a půjde po mně. Pěkné, pěkné. No, zdá se, že tu nikdo není nebezpečný. Zatím, tak vezmu zase nějaký křemen a pak se pokusím prokopat do té nohy, tady do té nohy, a ne, do té nohy ne, ta je nějaká samostatná, spíš tady do těch hrubších a někde se tam vnitřkem dostat nahoru. To asi skončí v lávě, neskončí, a tohle už jo, jsem udělal blbě. Aj. Už mám 24 úrovní zkušeností. Nevím, z kolika jsem tam přišel, na videu to bude vidět. Tak co? Tak já jdu zkusit prokopat se skrz tady někam dovnitř. Asi nahoru, co? Tak budu kopat rovnou hned schody. Tady už je tma. Oho. Tak, co dál? Tak budeme kopat točité schody. Si udělám asi pochodně a budu dávat pochodně, přece jenom. Je tak, já nemám dřevo, vtipně. A tak to se dá ještě vyrobit. To mám víc, než jsem chtěl. Padesát dva, padesát šest, 64, tak přesně. Už se mi plní inventář. A ji si tu dám pochodně už kvůli orientaci. A taky to tu funguje tak, že když je někde málo světla, tak se tu zjevujou příšeráci. Sice místní, jiní než tam nahoře, ale osvětlováním se dá vlastně omezit to, kolik se jich objevuje. Mám už metodu na schody, že vždycky musím vykopat tři kostky nad sebou, abych měl místo nad hlavou pro skákání na další schod. A už jsem někde uvnitř. Super. Tak.
chodby. To jsem zvědav. No, začnu tady dávat, že jo, doprava tradičně louče, abych trefil zpátky. Už jen z toho důvodu. A je tu první tenhle ten speciální vidr skeleton. Výborně. A taky tahle věc a tam ta věc, co se točí, vidíte ho? Tak to je právě ten Blaze, co střílí ty ohnivé věci. No, nevím, nevím. A to jsou zvuky, které on vydává. Au, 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 už hořím. Zvládnu to? Zvládnu. A získal jsem tu tyčku, hurá, tak mám tyčku, můžu vyrábět ohnivá hůl, tomu říkají, dobře. Takže můžu vyrábět dokonce už teď. V zásadě můžu vyrábět ty... jak se tomu říká, lektvary. Tak a na ty potřebuju i tohle, to je nedrvart. Nevím jak česky, uvidíme v zápětí. Česky bradavičník. Vart jsou bradavice, takže ano. Já si je seberu a tohle je soul scent, kterému někdo říkal slow scent, protože na něm se chodí pomalu, ale je to... Já jsem si nevzal lopatu, aha, tak lopata zrovna tohle se hodí. On je myslím třeba na pěstování toho bradavičníku a jak vidím, tak už zase nemám místo. Zbavím se jednoho dřeva. Tak. Jinak na něm je obličej, myslím, že to je creeper. Na tom písku, písek duší. Soul scent. Takže tyhle taky poberu a budu muset si zahájit jejich pěstování u sebe, abych mohl do těchto tvarů, je to jednou ze ingrediencí. Zase bych se měl najíst, jak se dívám. A je tu zas. Když mě trefí, tak mi už zčernali mi srdíčka a jestli teď zemřu, jakože asi jo. Uzdravuj se, já. Haha, přežiju to, jo, asi jo. Tak to bylo asi o fous, to jsem zanedbal, ale vidím truhlu. To dělá tady ten, to se jmenuje Wither Skeleton. A on, když mě sekne, tak mě nakazí na nějakou chvilku, jakoby otráví, začne mi ubývat život, ještě zčernají ty srdíčka, takže na nich není pořádně vidět, jak jsem na tom. A myslím, že to nemá to omezení, že zůstane poslední půl srdíčko, že tady tahle ta nemoc. A mám křesadlo, ale nevezmu si ho, nemám kam, ani sedlo, ani nic. Hleda, že bych něco vyházel, ale já celkem mám všechno, co chci, nechci se asi, já nic z toho není až tak, můžu si to vzít příště, když tak. Ale ještě si tu vezmu bradavičky. Nevím, jestli oni potřebují na svůj růst právě ten písek, nebo jestli rostou i v něčem jiném. Takže si... Ojojoj. Tady v téhle místnosti, pokud vím, minimálně v téhle a asi i všude možně jinde, se můžou zjevovat ti nepříjemní kostlivci. Oni jsou větší než ti pozemští, mají 3 na výšku a mají větší meč. A mají tu nemoc v úzovkách, co můžou. No, já už moc dál chodit nebudu, už se začnu vracet. Jednak už mám docela plný inventář. A druhá, už bych zabloudil asi pomalu. Navíc už máme nahráno docela dost. Tohle se chová jak písek, takže to jde velmi dobře těžit lopatou, ale já jsem si bohužel nevzal. Takže plýtvám diamantový krumpáč. Tak a jdeme dom. Jdeme zpátky. Jo, do jízdce zase.
Tak, aha, blbě. Aha, blbě obou straně, já jsem si tu nevykopal ještě. To jsou schody, aha, můžu je brát? Nemůžu, co? Škoda. Zdravuju se, ty srdíčka jsou nějaké, jo, zdravuju. A slyším zase, je tu šajze. Fuj. A je dost rychlý, umí rychle běhat. Později ho budeme zhánět, tady ty potvory, a budeme se snažit, aby jich vznikalo co nejvíc, protože z nich budu chtít získat jejich hlavu. Hlava vydr skeletona, a z té hlavy se pak dá zkonstruovat ultra mega boss vidr, takzvaný letající, takový dráček. A toho, když se pak podaří porazit, tady nemám louče, ale myslím si, že jsem přišel tudy, ne? Nebo jsem přehlídl můj vykopaný vchod. A z toho bose, ten boss, když ho pak člověk porazí, aha, tady jsem přišel pravděpodobně, jo. Tak tam tu torč zruším, tu louč. Tak z něho zase vypadne užitečná součástka. Takže to všechno mě ještě čeká. Takže já jdu zpět. Zatím dobrý. OK. Tam je můj... je tu luk a bude se to oblétat. Kde jsi? No pojď. Vysoko. Jsem ho trefil. A zase spadl do lávy a nic z něj nemám. Ale potrénoval jsem si dalekou střelbu. Tak, zpátky snad trefím. Takže pevnost mám nějakou, uvidíme. Šup, já někde vběhnu do lávy, já to tuším. A tady jsem asi přišel někde zhora, ne? Možná ne. Asi jo. Jo. Aha. Tady jsem se prokopal. Nechdá. A tady vlastně jsem šel na okolo. Jo. Dobrý. Jsem zvědavý, jestli tam bude něco slyšet. Já jsem zase experimentoval s hlasitostí. Wow, je tu. A blízko. Ale mohl by mi spadnout dolů. Au, stejně mě zapálil. Spadli akorát. Jo, to je ona. To chci. Haha. Co zahodím? Zahodím tím pádem 7 kamení. Jak se to jmenuje? Slzy děsa. Tak on je to děs. To je normální střelný práh, ten až tak vzácný není, ale slza děsa, ta se hodí, už nevím na co, mám pocit, že zase dolek tvaru nebo něco takového. A super. No a teď ještě najít cestu zpět, kudy jsem kopal, nebo jak jsem to tu řešil. Myslím, že tady vidět tam mostek. Aha, ne. Aha, možná jo, tady jsem asi vylez. Ne. Tak na okolo. No, pěkné to tu máte. Už zase jsem nenajezen. Tady nějak rychle člověku vytráví. Na čerstvém vzduchu to nebude, spíš samá síra asi tady bude smrdět. Tak, teď hlavně zase, aby nepřišel nějaký gast a nesestřelil mě. Šup, utíkám, dobrý. A ještě utíkám.
Oh. Tady asi ne, tady jsem se prokopal jakože marně. Jsem doma, tak říkám, ještě neříkám hop. Ještě tady někde musím na okolo. Ale myslím si, že to je minimálně na dobré cestě. Šup. Jo, tak jo, takže jdeme domů. Bla, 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 bla. A jsem doma. He, prolezl. Tak tě sejmu. Teďka můžu, teď tu nemáš kamarády. A z nich padají zlaté střípky. A teď se něčeho můžu zbavit, co už tady není tak podstatné. 20 hlíny třeba, abych sebral to zlato. Vlastně já si tady můžu dát věci do bedny. Aha. Tak já si tu dám kamení a zase si vezmu zpátky hlínu. Tak. No, takže domů, rozstřídit věci do beden. A hotovka. Úspěšný výlet. Děkuji vám za pozornost a mějte se.